Milí lvi, září bude pro vás měsícem, ve kterém se vám naskytne příležitost nebo pouhá myšlenka, jež bude návodem na zlepšení života. Její realizace nebo rozvíjení vám přinese do života pocitovou hojnost, radost, štěstí, naplnění spíše emocionální, než že by se na vás přímo sypaly statky hmotné. Ale ani to není vyloučeno, zejména tam, kde proto, abyste fungovali prakticky a byli sami pro sebe i pro druhé zajištění a měli to zázemí, tak vám v tuhle chvíli chybí stabilita psychická. Nejste dost v klidu a v rovnováze na to, abyste mohli vzít pořádně za práci, za své sny, za své vize, nějak plánovali, nebo vůbec se vydali za nějakými konkrétními cíly, o kterých víte, že by vás vyvedly celkem dobře z pocitu nedostatku. Září vám dává odvahu, i když to může být třeba i tím, že vám ukáže, co se hroutí, co se ničí, pokud tu odvahu mít nebudete. Pro některé lvy to tedy může být i měsíc až násilného dotlačení od osudu k tomu, co mají udělat. To se nám tady často opakuje. Pro ty situace, ve kterých potřebujete najít ten duševní klid, aby se vám začalo i materiálně dařit, to platí asi nejvíce. No ale tohoto nátlaku nebudete litovat. Už jen proto, že k čemu se cítíte tlačení nebo vábení, to může být oboje, tak to je nakonec to přesně vaše realizované já, které máte rádi a které je pro vás samotné typické. Návrat k sobě tedy zažijí ti, kteří se ztratili a zabloudili. Dejte pozor na to, co je jiné, než na co jste poslední dobou zvyklí, dívejte se na vnější příležitosti ze všech možných úhlů a hledejte, protože některý z těchto úhlů může být skvělý, jen byste ho bez zamýšlení nebo bez toho cíleného zaměření přehlédli. Ten, kdo je na cestě a spokojení, tak ten dále pokračuje v té cestě vpřed, může s takovýmito konstelacemi, řekněme, zažít dílčí úspěchy, ale i tady platí, vyplatí se chytit štafetový kolík, který vám v tom foforu někdo strčí do ruky. Takže rychle září, já vám přeju, ať se vám daří.